Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z hry Assassin's Creed 4. Ještě předtím, než začne samotné hraní Freedom Cry neboli nejnovějšího DLCčka k této hře, bych vás chtěl upozornit na to, že já společně s Ubisoftem a Cogwestem jsme si pro vás připravili opravdu obrovskou soutěž o super ceny, která bude probíhat po celou dobu mého točení Freedom Cry a půjde o to, že v každém dílu představím nějakou jinou disciplínu, kterou vy potom budete muset plnit a ten z vás, kdo na konci bude mít nejvíce bodů, si odnese hlavní cenu, to znamená Assassin's Creed 4 Black Flag Buccaneer edice a k tomu ještě Season Pass a to celé na PlayStation 4. Takže cena je to podle mě opravdu lákavá, potom tam má sošky, trička a třeba mince Assassin's Creed 4, takže každý si tam něco určitě najde. A o co teda půjde v dnešním díle? V dnešním díle, protože jsem si první a druhý díl předtočil, vám vždycky disciplínu představím již na začátku celého dílu. A v tomhle dílu teda půjde o to, že už tuto chvíli najdete na stránkách Ubisoft.cz a Assassin's Creed Czech Republic na jejich facebookových stránkách obrázek, který nad sebou má dvě bubliny a půjde o to, abyste nějak vtipně popsali a vložili text právě do těchto bublin. A kdo se nám bude samozřejmě líbit nejvíc, ten si od tady z téhle první disciplíny odnese nejvíce bodů. A jak jsem říkal, kdo bude mít na konci nejvíce bodů, vyhrává. Takže se určitě snažte, já doufám, že si už žhavíte svoje mozkovny, abyste vymysleli ten nejlepší nápad. A určitě se těšte i na další díly, ve kterých si představíme i další disciplíny. Takže pokud vám jedna nepůjde, nezoufejte, můžete to ještě dohnat v dalších disciplínách. A do té doby se mějte krásně a užívejte si můj Let's Play. Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z hry Assassin's Creed 4. I když vím, že jsme základní hru už před nějakou tou dobu dotočili, tak jak si můžete všimnout, ještě jsem stále nedokončil tu synchronizaci a je to hlavně kvůli tomu, že mám už i nový PlayStation account, takže už ani u tu trofej platinovou zase tak tolik nestojím. Každopádně dneska se nebudeme koukat ani do multiplayeru, ani do singleplayeru, ale koukneme se na DLCčko Freedom Cry, které jsem díky Season Passu, který jsem získal díky Cogwestu, díky naší spolupráci s Cogwestem, získal. Takže budu jedině rád, když v popisku videa naleznete dva odkazy na jejich facebookové stránky, právě Assassina a jejich Ubisoft.cz stránky na Facebooku, a když jim dáte like, budu za to strašně moc rád. Strašně mě tím pomůžete a tak nějak utvrdíte tu naši spolupráci, protože nebude to spolupráce pouze na Assassina, ale bude to, dá se říct, na všechny tady ty hry od Ubisoftu. Takže co se týče Watch Dogs, co se týče Division, co se týče, já nevím, všeho, Crew, všechno budeme dělat tak nějak pospolu a díky tomu se budete moct i vy těšit na různé soutěže, na různé komunitní akce a podobně. Takže já budu jedině rád, když naši spolupráci právě utvrdíte tím, že dáte jak mě pod tady toto video like, že se vám třeba to video líbilo, ale také jim na jejich facebookové stránky. Každopádně já už nechci zdržovat, pustíme se do nové hry. Ještě jsem to vůbec nehrál, klidně si tam dáme to Urangot, i když Urangot už tuhle chvíli teda nejsem. Jenom to chci teda točit všechno na tom stejném účtu ještě, ale pokud si mě chcete přidat na PlayStationu, tak je to lelek, potržítko CZ, stejně jako na Xboxu, jedině tam teda to potržítko nemusíte psát, tam je to jako normální mezera. Takže teď se nám to načte, jinak kdo by nevěděl, tak Freedom Cry se netočí okolo naší hlavní postavy z Assassin's Creed 4, to znamená kolem Edwarda, ale točí se to kolem jeho prvního důstojníka AD-ho, což je vlastně ten Černoch, kterému jsme pomohli netka na začátku utéct. Osobně jsem se na tady tohle DLCčku vůbec ani nekoukal, takže ani nevím, o čem je, ale ani mě to nevadí, protože nevím, jestli se odehrává ještě předtím, než ho právě Edward zachrání, nebo v průběhu, kdy vlastně se Edward AD od Edwarda odpojí, ale uvidíme a hlavně doufám, že si tady tohle celé DLCčko užijete, i když vím, že už nejsem první, kdo to v České ani Slovenské republice natáčel, ale přesto doufám, že se ty lajky a ty zlínutí pod tady tímhle videem objeví. Takže jdeme na to, nacházíme se minimálně asi na lodi AD-ho a máme zaútočit na tempářskou flotilu. Vyřaďte z provozu tempářskou loď a zjistě podpůrné lodě 3. Pomocí daleko najdete loď tempářského admirála, použijte co? Co? Budeme zkoušet dělat na 100%. Použijte moždíř přepadení, jasně, překvapení, jasně. Takže najdeme, kde je ten. A to poslední. Jak to mám poznat, na které je? Aye, and often it is necessary.
Já myslím, že tady na téhle, to je jasný. Takže to jsme asi... Jo, tak to jsme asi nedali, co? Nebo dali, co tam bylo? Já ani nevím, teďka mám, co máme za loď, takže nevím, jak můžu úplně dobře na ně útočit. Ale budu doufat, že to tak nějak půjde. A jo, pozor, musíme pouštět. Tady i trouhelníček, to jsme na naší kapce už nemuseli, tam už to střílelo automaticky několikrát za sebou, ale to nám to se tak moc nevadí. Tak, krásně, krásně jsme zasáhli. Oh, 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 tady ty kanony se mi nelíbí. Tak, tady jim pošleme nějaký přivítání i před nás. Paráda, paráda, to se povedlo. Tak, tady za náma taky na nás útočí, ale... Tyjo, já už jsem dlouho Assassina nehrál, takže tady ta přesnost teďka s těma koulema to chvilku potrvá, ale... Jo, to se netrefil, dobře. Vedle. Tak, použijeme ještě moždíř klidně. Nevím teda, jestli už tohle bude to překvapení, ale možná se nám to započítalo i tak, bylo by to fajn. Tak, já bych nejradši zničil pro mě tu menší. No vlastně tuhle budeme vyřazovat, takže tohle to nějak vyřadíme teda. Tuhle už zničíme. Paráda, a teď vyřadíme tuhle. Paráda, tak, ať se máme dostat na tady tuhle tempářskou loď. Začíná to teda trošičku, no ne trošičku, úplně jinak vůči Assassin's Creed 3, kde jsme vlastně, že jo, první co se stalo, tak bylo, že jsme, dá se říct, potopili naši loď, když tam jsme byli jako nějaký fakt jenom jeden z posádky. A teď půjdeme tady dál. Každopádně AD, jo, má Hidden Blade všechno. Takže vůbec nevím, kdy se to odehrává. Doufám, že nám to tak nějak i vysvětlí, jestli se to odehrává teda před nebo po tom, co tak nějak už opustil toho Edwarda. Nebo možná to bude až úplně potom, co třeba... Tak, máme nějaký typ bonusový úkoly zase, nebo ne? Jo, to jsme teda udělali, no tak to jsme asi neudělali všechno, tak to je jedno už. Takže se tady zoupneme. Tak, jasný, ten nám musel u toho. Tak. Tak, ji zabijeme, to nebude nic jistýho. Tak. Pojď za mnou. Nepůjdeš? Jo, tak se tím se bude bránit, takže musíme počkat, ať zautočí samozřejmě. Tady ty útoky už tak nějak víme, že jo? Tak. Prolomili jsme obranu, tak zabili jsme důstojníka, ještě musíme zabít samozřejmě kapitána, který bude tady nahoře. Pojď. Kapitáne. Tak, kapitána jsme taky měli. A už jenom nějakou tu posádku. Je tady tohle úplně normální dobývání lodě, jako bylo i v průběhu vlastně toho normálního Assassina, té čtvrky. To znamená, že vždycky jsme museli zabít nějaký ten určitý počet těch lidí a aby prostě se tak nějak ti ostatní vdali. Což tak nějak... Jo, to je pozor, ten si nás ještě všiml, tak pojď. Na zem. A je to. Jděte do podpalubí. Dobře, půjdeme do podpalubí a uvidíme, co se v podpalubí skrývá. Úvod do Freedom Cry je teda takový celkem hodně akční. Myslel jsem si, že nás to tak nějak spíš seznámí s tím, jako co se sakra děje. Ale asi ne, no. Tady nám pojďme zabijeme. Tak ne. Vážně, že se otočili. Au. Au. Já nerad bojuji v těch malých prostorách, tam to je tak... Rytí strašně debilní. A mě ta kamera vždycky u toho, to je není tak nic úplně extra. Tak, máme. Kamero, přestaň se tady otáčet. Ops. Ty jsi pro nás chtěl vystřelit. Vypadá jak Edward, skoro. Vypadá trošku jako Edward. Tak, máme zapitýho tempářského nějakého toho generála, nebo já nevím, co tam bylo. Tak, a můžeme tady vzít nějaký ten balíček.
Vraťte se na svou loď. Dobře, vrátíme se rychle na svou loď. Tady tuhle loď evidentně určitě nějak zneškodníme. A co se v balíčku nacházelo? AD. Jasně, ten bářská značka. Co tam templáři chtějí? Captain! More French vessels at our tail! Oh, další francouzské lodě. Není problém, to zvládneme. Too many. Aha, tak ne. Ježišmarja, zase bouře. A worse fate awaits if we let this land in Templar hands. Aye, captain. Aye, captain. Dobře, takže budeme zase utíkat přes bouři. To mě moc nebavilo ani v tom základu, tam to bylo takový fakt jako furt ty bíry. Tam jsme to dělali na několikrát, takže uvidíme, jakou budeme mít úspěšnost tentokrát. Takže uniknout. Unikneme, no. A není jich tolik. Ježišmarja, zase ten zvuk strašně, chvilku na strašně chvilku se potichu. Mě zajímalo, jestli bych mohl zničit. Z druhé strany do nás někdo narazil, ano, vím o tom. Jo, mají se k tomu hodně to hodilo, tak dobře. Tak, vidíme na nás nějaký ty barely. Ať si jakože nedovolou za nám vůbec jezdit. Tak. Jo, počkej, tak tady je... Jo, pozor, to je i vír, jo. Jo, tak to není dobrý. My jsme sice přijeli tu vlnu, tak nějak dobře. Ale taky tam byl vír. Kterýho jsem si tak nějak nevšiml na začátku. Ou. Takže první potkání s bouří a hnedka jsme umřeli, to není úplně fajn, začátek. Ale jak říkám, já tu bouři fakt nemám rád. Protože to prostě ta ovládatelnost té lodi. Zaprvé jsem zvyklý na jinou loď teďka, ale na to se nechci vymlouvat. Ale prostě bouře nemám rád. Nemám rád ani v reálu, ani v této hře. Tak. Další dole, všichni budou dole jako já, myslím, že bych je mohl sejmout všechny. Já se teďka budu dát pozor na ten bír radši. Tak, uvidíme, jestli to zase nějaký ty. Tak, teď si musíme postavit tak nějak proti té vlně, aby jsme jeli vlastně přímo do ní. A v tu chvíli vlastně, až projede skrze nás, tak je lepší se ještě takhle přikrčit, protože to vám ještě ubere méně. Když jdete takhle přímo, tak by vám to nemělo ubrat vůbec nic, což nám teďka krásně povedlo. Ale pozor na ty víry. Ty víry jsou trošičku horší, no. Tam když najedete, tak většinou vás to buď úplně nějak blbě otočí. A hlavně vás to většinou celkem hodně zničí, takže je fakt lepší oklikama okolo těch vírů. Tak jen tam oni zase nějaký ty barely. Ne, že by to mělo pomáhat, protože oni do nich předpokládám ani nenajedou, ale minimálně to možná zpomalí, nebo možná ty víry zpomalí. OK, no a teďka teda co? Tady je vlna vedle nás přesně. Takže já se zkusím tak nějak nahnout, aby jsme byli takhle zase. Nějak prostě zvuční nějak zhruba fajn. Tím teďka tam jedeme teda ještě na nějakou, tady je pevnost evidentně, tady po pravé straně, ale už asi rozbitá, což teda taky úplně nechcem tam najet. Ale naštěstí jsme se i tady ten druhý útok té vlny přežili a myslím, že jsme dojeli někam, kam jsme potřebovali. Nebo ještě se něco bude dít, uvidíme. Jinak pokud byste si tady tenhle Freedom Cry chtěli zahrát, tak na PlayStationu 3, 4 a PCčku bude vycházet vlastně, nevím jestli už to vyšlo nebo ještě možná ne, ale bude vycházet ten Freedom Cry zvlášť, jakož tu samostatná hra. Takže pokud by se vám tady ten Freedom Cry líbil, ale nechtěli byste si kupovat třeba celýho Assassina 4, tak můžete udělat právě to, že si koupíte pouze tady tenhle DLCčko, ale to se vám možná, asi by se na to asi vyplatilo, ale lepší se hrát určitě v roliku, protože to vám můžu fakt jako vřele doporučit, protože to byla úplně úžasná. A jak vidíte, tak bohužel jsme nedali ani 100% synchronizaci, protože jsme nepoužili jsme ten moždíř k překvapení, použili jsme ho až poté a hlavně jsme asi přišli o svoji loď, protože ten AD to úplně nezvládl. Jinak ty hvězdičky vypadají tak nějak zvláštně. Celkově i ta synchronizace vypadá tak strašně škaredě, ale jinak vypadá všechno hezky, takže doufujeme, že to jenom asi tak nějak schválně a uvidíme, co se děje dál, protože předpokládám, že teďka AD asi nebude už ve své lodi, ale bude někde
na pláži zase, jak Edward začínal, tak i AD asi bude začínat. Teda ještě doufám, že to AD, protože to by se mělo točit celé kolem ADho a tady tohle bude, předpokládám, AD, ale kdyby ne, tak se omlouvám za takovouhle menší chybku na začátek, ale to doufám, že se mně snad nestane. Takže teďka počkáme na načtení. Jinak nevím, na kolik to vyjde dílu, já předpokládám, že tak do 5 dílů to budeme mít natočený, protože doba zhruba je kolem 2-3 hodin, takže to bude spíš něco podobného, jak bylo Last of Us, takže pokud si tak nějak řeknu, že už by to mohlo být konec, tak to třeba i natáhnu už ve 3. dílu nebo tak, ale ještě uvidím. Minimálně první 2 díly budou půlhodinový, uvidíme, jestli ten 3. bude už hodinový nebo ne. Ale myslím, že do 5 dílů to určitě zvládneme. Tak, kde pak se to nacházíme? Ubisoft uvádí. Jasně, tady se prodávají otroci. Černoši, což se Adamu určitě nebude líbit, protože prostě Amerika byla tímhle strašně proslulá v té době, že prostě obchod s černochy a otrokářství a všechno. Byly s tím strašný problémy. A hodně her se tím i tak nějak zaobírá. Tohle ti bude stát ucho. Super. Jo, jinak tady tohle ten super jeho meč, taková, skoro bych řekl, sekáček. Velký, který má AD celou dobu. A díky němu teďka budeme moct dělat super nový komba, takže na to se taky moc těším a určitě teďka budeme pomoct. Můžu na ní použít to lano, nebo ne? Ne, jak to? Ty šmejde. Neměl jsem na to skákat asi, no. Tak nic, sakra, tyjo. Ne, už dvakrát checkpoint v prvním dílu, sakra. Jsem doufal, že nám to teda půjde trošičku lépe, ale tak zase na druhou stranu, ono to není nic jakože špatného, že prostě opakujeme hru, jako... Nikde se nám to neuloží za prvé, že jsme to prostě pokazili a rychle běžíme. No, teď už teda, mám to zase kam zpomalé. Problém, abych to stihl. To asi se nestihnu. Teď jsem hodil oštěp, už nemohl to stihnout. Jsem věděl, že to nestihnu, když půjdu normálně. Tak jsem po něm ještě hodil ten oštěp. Ale ani to nevyšlo. Jej. Lelku. To se ti budou asi všichni smát. Tak teďka držím už utíkání ještě předtím, než si to načetlo, takže doufám, že... Oh, paráda. Kam běžíš? Za mnou pojď. Tak. A je to. Ženě jsme pomohli. Tady toho bídáka jsme zabili. I have nothing to offer but thanks. Nothing else is needed. As a boy, I fled the same fate. Why would you risk recapture? Men of principle know the bigger risk is to turn away. Bastien Joseph. I'm looking for Bastien Joseph. Do you know Bastien Joseph, I to holka. Pas qu'on elle. But any fine gentleman may lead you to her. Too late for this one. Find another in town. The thanks is now mine. Do you have a place of refuge? My family waits in the mountains. Démon, gémon. Je suis avec vous. Mluví francouzsky. To je pěkný. Takže vlastně celou dobu se mluvilo buď to italsky, anebo právě... nebo... ještě nějak? Asi hlavně italsky. Možná turecky, když to bylo v tom Revelation, nevím. To je gentleman, nebo ne? Asi ne. Co to je zač? Se okouknu, schválně. Co mám být tady tenhle zač? Jste někde napsaný? Yes, dostali jsme trofej, Liberation Day, to znamená, že jsme asi od toho osvobodili. A tohle má být žalářník, takže já zkusím pokrást, prvně. My jsem nikdo nedostal, myslel jsem, že třeba klíče. Tak se otočkám. Jsi zlej, takže tě zabiju. Tak, super. Nevím, jestli jsem tím něčemu pomohl nebo ne, ale byl červený a AD prostě proti tady těm hrozným lidem, co prostě
Osvobodíte od Ricky připojení bych trestu. Ostrov, jasně. Tak pojďte šmídit. A jo, dobrý, stříž do mě, já jsem se bál, že bude stříž do něj, právě. Tohle mě štve, jak na něj skočím takhle krásně a stejně on to prostě jako mě odhodí, dá se říct. Tak, Ade se toho nebojí. Ade je šikovnej. Tak, otroky jsme ho osvobodili, paráda. Nemají tač, kamaráde. Jasně. Ade ještě dodal, ty bys udělal to teď, kdybys mohl. Což nevím, jestli by udělal, ale evidentně Ade tady tomu věří a já budu stejného přesvědčení, takže teďka zkusíme se dostat ještě minimálně na tu výhlídku, ať to tady tak nějak se prolídeme, jak to tady vypadá. A poté zkusíme udělat nějaký ty vedlejší aktivity, ale i asi tu hlavní. Všechno stíneme možná. Bylo by to fajn, kdybychom toho stihli strašně moc dneska, protože já jsem se na to DLCčko hodně těšil, čekal jsem, dokud tak nějak Conquest teda nezareaguje, protože už od začátku jsme se tak nějak domlouvali, že to budeme točit. Ale potom se to tak nějak sešlo, ale prostě se to tak nějak natahovalo a to jsem nechtěl, takže. Počkejte, takže musíme ukradnit klíč strážnému, ten je tam. Aby jsme mohli mohli osvobodit. Jak tam ti dva stojí, úplně v pohodě. Proč ne? Tak, otevřeme klec, pomůžeme jim ven. Proč by ne? Tak, osvobodíme. Pánové, můžete odejít. Tak, jsme taky pomohli. Bych nejradši teda šel ještě jakože se to na tu vyhlídku, ale ta je až teda zatím, takže já nechci zase úplně tak moc zdržovat. Truhle teda pozbírám, aspoň z části, potom je samozřejmě můžu dozbírat za kamerou. Ale jak říkám, jako mrzí mě, že mám teďka ten další profil, je to kvůli tomu, že prostě nešlo změnit jméno na PlayStationu. Na Xboxu tohle jde za poprvé zadarmo, potom za poplatek. A trošičku mě fakt teda mrzí, že to na tom PlayStationu to mají vychytaný, nebo nemají vůbec udělaný tady tohle. Protože bych si na tu změnu jména klidně i zaplatil. Já měl ještě problém takový, že vlastně ten účet tady, ten Orangut, už mám vlastně od toho, kdy vznikl PlayStation 3. A je to ještě na mail mýho taťky, takže tam byl ještě problém v tom, že jsem se nedostával úplně k těm mailům a podobně. Takže jako já jsem chtěl měnit i ten mail a všechno, ale když jsem zjistil, že stejně bych nemohl změnit to jméno, tak jsem se rozhodl, že změním celý svůj PlayStation account a tím pádem tam nemám žádné platinové trofeje, ale časem to snad zase vyjde. I když jsem rád, když dohrávám hry, který netočím, ale snad to nějak teda půjde. Tak, synchronizujeme. Synchronizujeme, aby jsme se podívali na tady tohle malinký městečko, nebo aspoň předpokládám, že je také malinký, když takhle rozlídl AD. A co jsme zjistili? Zjistili jsme, jasně, nějaký to místo na rychlejší to. Tak, přístav Prince, Port au Prince, a tady to je co, to je zase klec, nebo? Bývá osvobodit 40 od roku, no, tak to nevím, co znamená, a dejme tomu. A my tady máme najít toho gentlemana, který nás dovede za tou slečnou, kterou my teda hledáme, takže já se zkusím podívat, jestli ho uvidíme, paráda, takže ho vidíme. A on nás teda dovede do toho nevěstnice, kde najdeme tam tu. Ježíš Maria. Ade, ty jsi takovej hlupák, tam máš křoví, ale asi ne to správný křoví. Když se na něj teďka tak koukám, tak to asi nebylo úplně to nejlepší. Škoda, já jsem si chtěl zkoušet skok důvěry, ale skok důvěry úplně. No, nedověřuju Ademu teda tím pádem. Ne, to nevyšlo, to byla i moje chyba, tam jsem tam skočil fakt tak nějak bez rozmyslu a hlavně to bylo blbý křoví. To je křoví, do kterého se můžete schovat, ale ne do kterého můžete skočit. Jej, takže teďka zase zpátky úplně. Ani nevím, jestli se nám to uložilo nebo ne. Ale asi jo, protože tu mapu tam tak nějak máme. Jo, tady, jasně, ten trest teda ještě musíme udělat znova, ale tak zase tak úplně nevadí. Co budeš ty dělat, když nás uvidíš? Budeš nás zabít, dobře, tak já tě zabiju dřív. To není problém. Tady odvádí otroky. Tak, nebudete nic tady s otrokama dělat, když mají. Jo, tak to je ten silnější, dobře. Ne, zabítej toho na té zemi.
Tak, my jsme měli. Vás osvobodím, ještě dáme toho dalšího. Tím pádem jsme teďka ještě osvobodili víc od roku, jak předtím. Vás taky osvobodím. Vedle, a ne, trefil se teďka. Drsný ten sekáček. Takový úplně masivní útok mě přijde, prostě takové. Tam prostě tak do něj seká, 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 dokud nechcípne. Tak, borec s klíčem je tady. Mě nevidí, ti za ním. Už jo. Ten tam stál, prohlížel si, jestli tam nejsem v tom schovaný asi. A úplně mu to teda nevyšlo. No. Takže otevřeme to, máme další otroky. Tady běžte. A teďka už tady nebudu zdržovat a půjdu asi už rovnou za tím gentlemanem. Můžu vzít ještě tady tu jednu truhu, co tady je. Nemůžu, to je schovaný tam jakože, takže na to teďka kašlu. Tak, teďka v tom městě se úplně nevyznám, takže nevím, jak se nejlépe dostat někam tam, jak potřebujeme znova. Ale asi bych to udělal následovně, že tady vyskáču nahoru. Spíš vylezu. Původně jsem doufal, že tam tak nějak vylezu zlý, nebo spíš vyskáče potom ten. Ale to neudělal, takže rozděláme další truhlu. Skočíme tady a teďka už uvidíme tamhle toho gentlemana zase. Které budeme následovat. Tamhle, aha. Tam jich ještě hodně. Tam jich ještě hodně a to je nějaký soud, ne? Podle toho kladívka, co tam je. Aukce, zbývá svoji 5 otroků. Aha, aukce. Tak já koupím, ne? Nebo... Ach jo, no. Pro mě půjde tady ten, co bude mi koukat ten gentleman. Před aukcí, aha. Můžu vás koupit? Nebo co? Teď je to špatný. Běž pryč, gentlemane. Já potom osvobodím, ale nechci, aby on mě viděl to. Jo, koupit. Je. Tak tam jsem to pokazil. On to šlo koupit. Ježišmarja. Oni furt vidí, co? Jo, vidí mě. Tak teď jsem teda, fakt dneska teda moc mi nedaří, abych řekl pravdu. Spíš kazím, co můžu. Já jsem si myslel, že to půjdou koupit, jako, ale nějak prostě... Já furt vidím, nebojte se. Tak, to nejsilnějšího jsem si dal jako lidský štít, to jsem udělal dobře. Tak, potom samozřejmě vyzkoušíme i ty jiný zbraně, ale teď to tak nějak zkouším. Tak, jdeme rychle za ním. Dobrý, vidím ho. Uf. Tak, vstoupit do nevěstin, takže nevěstinec jsme našli. A asi tam i rovnou půjdeme, ať to nezdržíme. Protože už těch failů bylo dost, takže radši budeme pokračovat v příběhu, než aby jsme udělali nějaký další fail, protože abych řekl pravdu, tak zatím se nám to úplně nepovedlo. Ty mezi 20 civilisty, abyste s nimi splynuli, jasný. Teď jsem splynul. Jo, já potřebuji blíž, já potřebuji tady toho. Ještě blíž, dobře. Monsieur Gouverneur, they felt safe at the plantation. Do you think they would rebel? Of course. It is their animal nature. Hazar, my vás schováme, jestli vám to nebude vadit. Like coin for you. You really want to protect your African friends. Spread the word. Quiet them down. Otherwise... You need not describe. I know what you do. Ježišmarja, jsme takhle blízko, jak to, že nás neslyšíš. To nechápu, že nás neslyší. Teda, že já spíše je neslyším. Vždycky tam můžeme sledovat na jakoukoliv vzdálenost skoro. Ty rozhovory, když jsme venku a tady prostě vevnitř asi víc šeptaj, nebo já nevím. Poslouchání úspěšné.
Tak jo, máme jít za ní, tak půjdeme za ní. To pak nám řekneš. Řekl bych, že ta tady asi vede. Madame Joseph. Expecting a package. It. But not you. Where's l'admiral? Admiral je mrtev. Kámo. And do you mean for me to meet the same fate? Look around. Skoncuji, to si nejsem úplně jistý. Bych je porazil všechny. Tell me, how do the Templars allow you to carry on like this? I am only the messenger. But before you judge, remember, the Templars coin like any will buy the freedom of men like you. I know this man. You know nothing. You have the brand of a slave. The eloquence of a scholar. Hands of a sailor. A copy assassin. And an assassin's hood. Few weapons. I think the storm stranded you. What do you need? A ship? Shelter? These things can be had for the price of this parcel. I need nothing I can't win for myself. But prove that what you promise is true. And perhaps something can be arranged. Řekl bych, že to teda bude fakt události ještě před tím, než potká Edwarda. I když zase on nebyl takový asasin, já nevím, fakt nevím teďka, ale nepište mi to prosím vás do komentářů, já si to tak na konci tohohle příběhu to určitě tak nějak zjistíme společně. Ale přijde mi teda fakt jako, že spíš teďka je AD ještě mladší, no. Augustin will give you all the proof you need. Repeat this password. Silly patoto krabla. Když nepůjdeš na kutě, přijde krab a spapá tě. Tak tomu říkám něco. Krabla va manger. Pas mal. A convincing baritone. Now I suggest you leave before my admirers get suspicious. OK, tak jsem jej. Takže tam mě pomůže zpátky k věcem. Nebo k věcem, k lodi a podobně. Synchronizaci máme 100% a evidentně tady tohle je teďka nějak nově udělaný, tam ty a i ty hvězdičky, že jsou takový jakože škaredější, nejspíš, ale jsou takový zatočenější asi, no nevím, to je jedno. Mise byla taková OK, nic novýho nepřinesla, nebyla jako nudná, líbila se mi na jednu stranu. Takže dokončený. Tak, teď se dostanu ven a už to teda asi tuhle chvíli ukončím, protože už jsme přesáhli půl hodiny. Já doufám, že jste si dnešní díl užili, byl to první díl z Assassin's Creed 4 Freedom Cry, který asi budu pojmenovaný jenom jako AC Freedom Cry nebo něco takového. Ještě uvidím, tady něco běží. Stop, slave. Pojď, kámo. Nemusíš se mnou chodit, pojď. No dobrý, nechodíš. Tak jo, a ještě teda zkusíme teda ještě jednou teda tu aukci, když to jde. Máme to koupit, máme na to peníze? Ne, nemáme, jo máme, dobrý, máme. Kupuj, všechny. God sent you, didn't he? I will never doubt my faith again. You too must help your brothers and sisters. Tak, tím jsme pomohli. Ježišmarja, já bych hrál hnedka dál, tyjo, kdybych mohl. Každopádně ne, já už se s váma pro tuhle chvíli rozloučím. Nevím, jestli budu sbírat teďka ty truly za kamerou, nebo to ještě necháme na pozdějc. Asi ne, spíš budu nahrávat další díl. Takže se ještě za několik dní, možná hnedka zítra uvidím, jak to bude vycházet na další díl. A do té doby, než to bude, tak si mějte krát. Ty mě nenecháš se rozloučit? Ty šmejde. Au. O, oh, dobrý kombo, tady to jsme nebo. Musím ten vás. Tak, jinak tohle se mi strašně nelíbí tady u tohohle, jak prostě jenom prostě vždycky mu kopne do rozkroku a to je všechno. No,
Takže teď už tady nikdo není, takže se snad už s vámi můžu hezky v pohodě rozloučit. Nemáš teď, kamaráde. Takže já doufám, že jste dnešní díl užili. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video, napsat do komentářů, jak jste se těšili třeba na Freedom Cry, jestli už jste ho hráli, jestli se na tuhle sérii budete koukat nebo ne. A samozřejmě, pokud nemáte odběr na mém YouTube kanálu, budu za ně strašně moc rád. Čekají vás teďka v nejbližší době i videa z PlayStation 4 konečně. Doufejme, ty jo, už fakt nevím, co mám dělat, abych mohl natáčet z PlayStation 4, protože vždycky už mám všechno nachystané, kromě Live Gamer Portable, který mě vždycky někdo slíbí, že mě ho prodá za lepší cenu. Potom se třeba ani nedostaví na ten seriál, kdy se má prodat a podobně, takže s tím mám fakt strašný problémy, ale to už vás nebudu zatěžovat. Ale pokud mě chcete pomoct, aspoň vy nějak, úplně jednoduše, tak mi prosím, dejte like na facebookovou stránku Ubisoft.cz a Assassin's Creed Czech Republic, které nalezete v popisku videa. A do té doby, než bude další díl, se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, čau.